do prčic, honem rychle natáhneme koberec, je to on! Tak tady, kolego, je ta má slavná, milovaná rezidence. Je třeba si vytvořit oduševnělé prostředí tichy. Vlastně, tak děti, postupujte už dále do vozu. Přinesla si vám nějaký buchty. Když tak, víte co, paní Bitna? Když tančí, jsem tak krásný. Z bangy bang, z bangy bang. Z bangy bang, z bangy bang. Já jsem si hned říkal. No co jsem si říkal? A pan Burger. Co pan Burger, co pan Burger? Ten dobrák, ten to pochopí z nás nejlíp. Ten ví, co je oběť. Ten to dobře ví. 20 let jsem mezi vámi žil. Až oni osamělého člověka prodají. Tak nedělej si starosti, diváku můj. Já umírám svěží, ač jak lemra ležím a z chemie těžím, mě nelituj. Já chtěl být na stará kolena klid! Chtěl jsem uvědět ke květinkám! Kamera a ty, ale já to s tebe vymlátím, ty! Kam se Jirko podíli? V kuchyni nejsou! V pokoji taky nejsou! Rypáci jsou! Že brzy tělem svým nakrmím larvy. Kde pak by truhlíci stáří je více? Už lesknou se nám důchodcům vrátřité líce. Pohleďme vzhůru, než svouknou nám svíce. My chytli jsme úžek od měsíce.